Fotbalisté Dynama se vrátili zpět na vítěznou vlnu, když v domácím prostředí na Střeleckém ostrově jasně přehráli Frýdek Místek 3-0. Kouč Dynama Hovtych udělal oproti poslednímu utkání 3 změny. V brance se letos poprvé představil Křížek. Na levém kraji obrany Hanzlík nahradil Machovce a na hroce místo Linharta postavil Kalot. Úvod duelu patřil jednoznačně Jihočechům, kteří nepouštěli soupeře ani k sebemenšímu ohrožení Křížkovy Svatyně. Odměnou za aktivitu v úvodu byla vedoucí branka v 10. minutě, kdy po rohu napálil balón Hašek, brankář míč pouze vyrazil a důrazný Roman Lengiel dal na 1-0. Navýšit vedení černobílých mohl po čtvrt hodině Vyskočil, ale v úniku nechal vyniknout golmana hostů. Dynamo pokračovalo v tlaku. Po sérii rohů se do vzduchu zavěsil opět Vyskočil, ale ani tentokrát neuspěl. Jihočeši už z tlaku do konce poločasu další branku nevytěžili, tudíž odcházeli do kabiny s jednobrankovým náskokem. I po změně stran pokračoval tlak domácích. Svoji střeleckou smůlu neprolomil Vyskočil, který osamocen na malém vápně netrefil balón ideálně. Ve střehu musel být i Zdeněk Křížek, jehož pozornost prozkoušel Vrťo. Druhá branka padla po hodině hry a byla dost kuriozní. Po pěkné akci táhl Klesa míč z levé strany, nacentroval do vápna, kde si v souboji s Poliačkem srazil míč do vlastní branky obránce Thiago Silveira. Dynamo nadále hýřilo aktivitou a mělo i další šance. Klesa s Poliačkem připravili další tutovku pro Vyskočila, který sám před gólmanem znovu selhal. Domácí záložník se dočkal v 76. minutě. Po standardní situaci napálil míč někam k rohovému praporku Hašek, ale trefil přesně nohu Martina Vyskočila, který ho poslal neomylně do sítě a snad protrhl svou střeleckou smůlu na jihu Čech. Závěr utkání si už Dynamo zkušeně pohlídalo a mohlo své vedení ještě zvýšit, ale Wermke si sám před brankářem neporadil.